Vážení cestující, kteří si nestihnou zakoupit jízdenku v pokladně, budou odbaveni jako autobusy, které jsou přistaveny před staniční budovou. Zpožděný motorový osobní vlak Inter Eurocity 814 Regionova společnosti Radio KIS Jižní Čechy ve směru Bahno, Praskačka, Hnátnice, Černožice, Křivoklát a Karlštejn. Pravidelný odjezd ve 24 hodiny 70 minut odjede k pátému nástupišti. Express Výtopny Zdice zde bude odvěšen a zařazen jako Antonín Dvořák prodlouží pobyt asi o 20 minut. Upozorňujeme cestující, že historický zvláštní vlak číslo 2008 Ludmila linky S8 nejede.